Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači od mikrofonu Svobodného vysílače anebo na kanále Odyssey vás zdraví Vítek, vítejte při poslechu pořadu Psychologie Deep State. Vy, kteří mě pravidelně posloucháte anebo se jinak vzděláváte, si jistě uvědomujete, že většina systémových hlubokých událostí, takzvaných, protože dneska budeme hovořit o hlubokých událostech v rámci Deep State, je vzájemně propojená. Studium kterékoliv z nich nám pomáhá pochopit ostatní. Jejich vzájemná provázanost vede k tomu, že v Americe existují dvě úrovně dějin a dvě úrovně historického vyprávění. První jsou oficiální, nebo chceme-li archivní dějiny, které tyto hluboké události ignorují nebo marginalizují. Jsou to klasické, přefiltrované a přežvíkané historické exkurzy na korporátních médiích a v učebnicích dějepisů pro školy. Potom je tu ale druhá úroveň, kterou my tady nazýváme hlubokou historií nebo stínovou historií, zatímco systémové úřady a univerzity a korporátní média to nazývají konspiračními teoriemi, aby předem odradili své konzumenty, přikyvovače a patolízali od širšího pátrání a bádání. V dnešním pořadu jsem se rozhodl proniknout do nejpřísněji utajovaných pater něčeho, čemu se říká Deep State. Zkusím najít svorník toho všeho, nějakou červenou niť, která protkává zásadní systémové hluboké události. Ale budu hlavně zkoumat psychologii zločinců, které omylem považujeme za politiky. Prozkoumáme i financování CIA přes obchody s opiem, obří zbrojní kontrakty a další pračky peněz v offshorech, včetně několika největších bank. Jedině takto můžeme porozumět základním rysům něčeho, co nazýváme Deep State, aniž bychom mohli přesně určit, co vlastně Deep State znamená. Podíváme se na tři základní hluboké události Deep State, jako je válka v Koreji, Vietnamu a 11. září. Ovšem povím vám také něco o tom, jak Amerika zničila britské impérium, něco, o čem se dnes vůbec nehovoří, a také o zlomyslném a zákeřném bombardování německých Drážďan na konci druhé světové války, kdy už bylo bez tak naprosto jasné, že Německo bylo poražené. Počet zabitých lidí v Drážďanech byl ekvivalentní Hirošimě a Nagasaki dohromady. Pojďme tedy na první kapitolu našeho dnešního povídání, abychom to všechno stihli, protože toho máme před sebou víc než dost. A první kapitola se jmenuje Turecký a americký Deep State. Skutečnost, že by se některé státní složky spolčily se zločinci, aby zabíjeli nevinné civilisty, se na první pohled zdá naprosto nemyslitelná. Ovšem v minulém století se to stalo nejen myslitelným, ale i běžným jevem. Zásadním příkladem bylo francouzské Alžírsko, kde se disidentské složky francouzských ozbrojených sil, vzdorující plánům generála de Gaulle na nezávislost Alžírska, zorganizovaly jako tajná armádní organizace a nevybíravě bombardovali civilisty, mezi jejíž cíle patřily i nemocnice a školy. Kritici, jako například Alexandr Litviněnko, který následně zemřel v listopadu 2006 v Londýně na otravu poloniem 210, se nechali slyšet, že bombové útoky na obytné domy v okolí Moskvy z roku 1999, připisované čečenským separatistům, byly ve skutečnosti dílem ruské tajné služby FSB. Nebylo to jenom tohle. Ale třeba v osmileté alžírské válce za nezávislost bylo zabito přibližně 250 tisíc lidí. Podobné útoky v Turecku daly vzniknout tamnější představě o bezprávním Deep Stateu, jakési kombinaci sil od bývalých členů organizace Gladio, podporované CIA, až po rozsáhlý matrix bezpečnostních a zpravodajských úředníků, ultranacionalistických členů tureckého posvětí a odpadlých bývalých členů kurdské separatistické PKK. Tento Deep State v Turecku, financovaný z části ze značného tureckého obchodu s heroinem, byl obviněný ze zabití tisíců civilistů při incidentech, jako byl smrtící bombový útok v listopadu 2005 na knihkupectví v Sendili. Ukázalo se tehdy, že tento útok, původně připisovaný kurdské separatistické PKK, spáchali příslušníci turecké polovojenské policejní zpravodajské služby spolu s bývalým členem PKK, který se stal informátorem.
23. dubna 2008 byl bývalý turecký ministr vnitra Mehmet Agar postavený před soud za svou roli v této špinavé válce v 90. letech. Pojďme se podívat na další kapitolu Bojovníci a obchodníci, americký Deep State od druhé světové války. Dnes už je nám jasné, že přinejmenším od druhé světové války, ne-li dříve, existuje analogický americký Deep State, který také kombinuje zpravodajské úředníky z prvky z podsvětí obchodující s drogami. Ve své dvoudílné sérii 11. září jsem poukázal také na nedávná desetiletí spolupráce mezi americkým Deep State a Al-Qaidou, tedy teroristickým podsvětím. Jehož aktivity v oblasti obchodu s drogami byly ve zprávě Komise pro 11. září a v hlavních amerických médiích bagatelizované. Ještě zbývá vysvětlit mentálně potlačovanou základní skutečnost, že hlavní školitel Al-Kaidy v oblasti únosu letadel Mohamed Ali byl současně dvojím agentem, který se hlásil FBI, ale téměř jistě stále udržoval spojení se CIA. A právě CIA tohoto agenta využívala a pomohla ho v 80. letech přivést do Ameriky. Není sporu o tom, že Mohamed Ali zorganizoval bombový útok na americké velvyslanectví v Keni a že tak učinil poté, co kanadská královská jízdní policie, která ho zadržela ve Vancouveru v přítomnosti jiného známého teroristy, Mohameda Aliho na pokyn FBI propustila. Na tomto historickém pozadí spolupráce se můžeme zamyslet nad hypotézou pro další zkoumání, že americký Deep State je nějakým způsobem zapletený s Al-Kaidou do zvěrstva v 11. září a že to pomáhá vysvětlit nápadné zapojení CIA a dalších amerických agentur do následného utajování. Sybil Edmondsová, Američanka tureckého původu, která dříve pracovala jako překladatelka FBI. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.